volat. Prosím tě, Nutelo, teď se do toho nemotej, začínáme se učit základy. Dobrý, taky. Takže sedíme s mírně roztaženýma Už očima. sedím. Jedno oko přivřeme tak, jak to umíš, Jarko. Víš, že já na to hodně trpím, když jedeš to oko jedno. No. Děláme takhle. Come on. Teď ukážeš tím prstíčkem jakože dolů a řekneš lick me, jako lick me, ne click me, ale lick me. Lick me, no. Lick me my pussy. Joj. Prosím tě, mě bys měla učit něco do důchodu, a ne takovýhle věci. Udělejte to, paní Maruško, jak to bude vypadat. Tak, dáme si to od začátku. 600 lidí, Nutelo. Já nepotřebuji, abych byla vystavená na YouTubeku, jak tady dělám. Lick me, my nepusy, jo? Dobrý zase, holky, sklidníme se. Jaruška slíbila, já mám pocit, že Jaruška do odpoledne to bude cvičit a večer po 10. hodině to dáme v plný palbě. A Teres, to nemyslíš vážně? Jo, já se spokojím. Falešnej Black Sky. To vám je po ránu. To je přirozená věc, paní Jaruško. Takovýhle věci. Už zase, Nutelo. Já nevím. To je přirozený, ne? Teď vám musí být taky čukat někdy, ne? Ono to možná půjde líp po tom piku, víš? Jo, tak to se budou dít velký věci potom. Až přijítne ten dojezd, tak to bude veliký potom. To zařídí. Já si myslím, že to půjde, Jarce, když biče mrská. No, třeba jo. Horší to bude s tebou, Nutelo, to se nezastavíš potom. Ne, já tu hlavní roli přenechám paní Jarušce. Já budu jako takový jenom jako jo, na koho to bude aplikovat. No, Paní Jaruška má zkušenosti, že jo, takže ta bude vědět, co se mnou. Už jsem to zapomněla. Vy jste to někdy, prosím vás, nedělejte, že to nemáte. Třeba když se podíváte na nějakého frára, který je dělo, nebo se s někým líbáte, tak vám nic cuká, to je normální. Počkej, tohle už mám dávno za sebou, to je Takže jedna vám věc. už ní necuká, už tam není cit. A prosím tě, Nutelo, já nevím, jestli není brácha tady na streamu, jo? Dobrý den, pane brácho. A co, brácha to taky má, taky mu cuká dole.